Není, to se ti zdá v tom futrálu. No. Hmm. Poradil. Kolik tak hodně, vy? Čelá. Kajet? Tam výkru, to až mají v prdel. Na výkru, to ještě moc klasu. Je to jenom oblouk. Je to udělá jenom to. Hm? Ale vypadá to pěkně, ale ty máš zaplou, ty máš zaplou tu, nemáš elektroniku. To se vypadá elektroniku. Neposlouchej ho. A kdo mi s tím přistane, vole? Já mám pocit, že ne. Zádu ne, a rovně na to sem. No, ale se to pomůže. Co? Ty si zalítáváš jakoby mimo tu rando. No, no, ještě trošku. No a teď. Vám se to povíš, já jsem pomalej, to vím. Vysoko.
vám se to poví. Mně se klepe všechno. Nebo si tam v tom hariéru lehce pod plynem pořád. To je přirozený. No, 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 teď. Už mi dojde baterka, vole. No je to ještě dál, ne? Dál k tomu. A to ještě chvíli vydrž, já vyndám kameru z auta. No, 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 stáhni ho, stáhni ho, trošku dolů, co máš. No, teď ho, ne, nech ho, ještě přijde, ne? No, ještě jedno přijde, kolečko. Je? Jo, takže se v hariéru. Hrozně zvedáš ten předek nahoru. No a teď uber. No, to není. No, furt máš na tak živý, jo, dobrý.